15 opáček a máš, kolik tam máš? Já nevím, 80 asi, kolik. Dobře. Předtím bylo 60. Jo. Na 60 kg po 20 opakováních, to je taky lehčí. Teďka mám za sebou druhou sérku, to je 15 opakování z 80. To už jsou to, vidíte, člověk zadechá. No, teďka dám 100, to by mělo být 10, 12 opakování. Pak 110, to bude někde 8, možná 10. A pak uvidíme poslední sérku, jestli ze 110 nebo ze 100. No. To by měly být dřepy. A ty cvičíš nohy 2x týdně, viď? Jsi říkal. Cvičím nohy, cvičím systémem 2+1, teďka aktuálně celé tělo objedu ve 2 tréninkách, takže to vychází vlastně 2x, někdy 2 asi čtvrtkrát v týdnu. No. Nohy, s tím, že jednou je to těžký trénink, ten jedu dneska, a jednou je to takový lehčí trénink. V tom lehčím tam většinou není ten tlakový cvik, ať už je to leg press nebo dřepy, ale dávám tam nějaký výpady do toho místo dřepu. Jo. Takže tak. Tak 12 opáček. S kilíčkem. Ty kráso. To jsou tam, no. Jako dobrý bandasky. Jo, taky se to tak dá nazvat. To už jsem měl na tréninku v jedné posilovně v 15 letech napsáno mistr stehno. Mistr stehno, hezký. Takže tak, no a co se týká té váhy, tak cvičím už prakticky 12 let se stejnýma váhama. Aha. Takže jako se ani moc tam nepřidávám. Tak, já jsem jich trošku míň, ale dobrý. Jo, tak ale když jsi dělal před 2 dny nohy, tak se nediv. No, tak teďka tam dáme to, co tam bylo předtím. Třetí sérka.
Čtrnáct, 15. No. Já si myslím, že 15. No já blbě počítám, dobrý. Mohlo i být 14. Tak pojď. Jsou hrozný stehna tohle. To je krása. No, asi tak 4 stárky. Tak první. Jsou ale strašný stehna. Dáme trošku nohy blíž k sobě. To zabírám trošku jinak. Jo, jdou ti zatnout stehna, koukám na člověčka. Jako jsou jsou schovaní, ale jsou. Ty bláho. Ukaž ještě, to je hezký. To je krása. Jo, to je jak v ráji. No, jak se to veme. Když potom musíš jít do textilu nakupovat kalhoty, tak je to jak takhle. To si myslím. Tak oni šijou ty kalhoty hrozně divně, já to taky nechápu. Jo. Zrovna nedávno jsem viděl Ultra Fitzlin. Z toho jsem se úplně porosil. No ale třeba by ti to slušelo. No ale takhle já končím teda. Šupka. Tak zase širší trošku, no. Tak já si připravím tady už. Yep.
Jak to krásně pracuje. To je nádhera. Teď zdali dřepy, předkopy, zakopávání, to bylo super sérka, lejtka. No a ještě tam byly ty Jo, výpady a vlastně s tím aquahitem. jasně, výpady. No a pak lejtka ve stoji a v sedě. Tak to už mám stehna a lejtka hotový, tak teďka ještě protáhnu. To si myslím, že je strašně důležité je protahovat. Většina lidí se vůbec neprotahuje. No, tak to je základní chyba, že jo, protahovat by to chtělo jak na začátku, tak na konci. S tím, že když ty nohy cvičím, tak na konci je protahuju o to víc, jo. Protahuju se celé tělo, to znamená prsa, záda, ramena, ale soustředím se na ty nohy, jo. Na začátku mi to trvá, řeknu 10 minut, 4 hodiny se protáhnout a stejně tak na konci. A to by neměl podle mě nikdo vynechávat. Tak teďka jdu na to. Jo. Ne, po tréninku nohou neděláš nějaký takový jako kardio, lehký. Tak, počkej. No. Po tréninku kardio nedělám teďka, protože nehubnu. Ale když jsem hubnul, tak samozřejmě kardio, jo. Po tréninku trošku někdy, ale spíš potom jako samostatný trénink. Ať už třeba v nějakém dnu volna, když by náhodou byl, anebo jako druhou fázi. Buď se jít proběhnout, anebo na eliptickém trenažeru, já nevím,
40 minut, to je tak ideální. Ale máš nějakou speciální stravu třeba na regeneraci, když třeba po tréninku teď co budeš dělat? Tak teďka po tréninku mám tam 50 gramů syrovátkového proteinu, 80%, no a pak tam dávám k tomu 50 gramů dextrózy ještě, takže cukru, no. Celkem teda 100 gramů kovej shake po tréninku. A to si myslím, že stačí. Potom, když jsem hubnul, tak ty sacharidy tam nebyly a byl tam jenom protein. Jasný. Takže tak, no. A stravu jakoby držíš celkově, nebo tak nějak to úplně nehrotíš? Tak stravu se snažím držet. Samozřejmě, když teďka jako nerýsuju nebo nejsem nějaký hubenej, tak to není tak úplně důležitý, takže to moc nepočítám. Kolik by tam mohlo být, já nevím, 200 gramů bílkovin, 400, 500 gramů cukru a okolo 100 tuků by tam asi tak bylo, no. Takže tak. A kolik teď zvážíš? Teďka mám tak 90. Jo. Nejvíc, co jsem měl asi před, já nevím, 3/4 rokem, tak bylo 96. A nejméně, co jsem měl za poslední dobu, tak je asi před rokem a půl jsem měl 75. Jo. A ty jsi říkal, že vlastně se tomu věnuješ tak nějak 15 let, že trénuješ 12, si říkal? No, cvičím za 14 dní, 14 mi mělo být, tak to jsem byl poprvé v posilovně a od té doby furt cvičím, no a teďka už mi bylo 30. Ale a kde to bylo poprvé? Kde máš svoje poprvé? Svoje poprvé mám teda fitness v Příbrami, taky se tomu říká, má to tam takový řek. A byli jsme tam v 5 klucích, asi co to bylo, 8. nebo 7. třída. Hezky. Cvičili jsme tam, hecovali jsme se. Jo. Venca jeď, na to máš, tak jsem měl 5 sérií pekdecků nebo kolik a pak Jo. jsem měsíc nebo prostě hejbat takhle prsama a mě to Přesně, strašně klasika. bolelo, no. Ale od té doby mě to chytlo a chodím Jo. cvičit furt, no, pravidelně by se dalo říct. Jo. Neměl jsi někdy nějaký jako výpadek dlouhej, nebo že tě to přestalo bavit? Prostě, že... Tak bavit mě to nikdy nepřestalo, výpadek jsem měl v 18 letech ze zdravotních důvodů, jsem necvičil asi půl roku. Jo. To byl nejdelší výpadek, který jsem kdy měl, no. Jo. A teďka, když mám 14 dní, tyjo, tak už mám potom nějakou... Přesně, konec světa. Přesně, depku, abstinační příznaky a Jasně. musím jít cvičit, no. Jo, přesně to jsou ty závisláci. Je Jo. to tak, no. Super. A říkal jsi, že chodíš 2+1, viď? Pravidelně. Teďka prostě 2+1, ale samozřejmě to střídám. Předtím letím jsem cvičil v obden ten kruhový trénink. Zase předtím jsem cvičil 3+1, takže furt Jo. to chci měnit, aby to tělo si nezapamatovalo a nezvyklo si, no. Jo. Hele, a co se ti líbí tady u nás v X-Fitness? Tak líbí se mi atmosféra a pak, že prakticky dělají všechno, co ke cvičení potřebuju, jo, takže to je důležitý, někde nejsou kotouče, nejsou strany, načínky a tak podobně, no, takže tady je všechno. A krásní lidi, viď, hlavně. A ve formě. Samozřejmě, na to, Jo. a ve formě, to je úplně to nejlepší, to je nejlepší motivace. Přesně, super, díky. Jo. Ještě si zapomněl, že před protahováním děláš... No, zapomněl jsem, hned jak skončím trénink, tak si dám 5 nebo 10 gramů něco mezi glutaminů, pak se protahuju tu 4 hodinku, dám sprchu a pak až potom teprve dám ten protein s tou dextrózou, jo? Takže 50 gramů proteinu, 50 gramů dextrózy, až tak půl hodinky to vychází potom glutaminu, no. Jasně. A BCAčka tam nedáváš? BCAčka teďka, když přibírám, tak nedávám, když jsem se snažil hubnout, tak BCAčka jsem dával s tím glutaminem hnedka po skončení toho tréninku, no. Super. Tak jo.